Připadá mi to jako včera, když jsem přebíral otěže organizace nekonference J-Open Space po Michalovi Šarajerovi a Jirkovi Fabiánovi, ale to už máme desetileté výročí. Vyzkoušeli jsme mnoho míst, počínaje Jizerskými horami, Žďárskými vrchy, Bílými Karpaty, až jsme se nakonec usídlili na Českomoravské vrchovině, konkrétně Vlči nad Sázavou. Letos se nekonference koná o víkendu od 5. do 7. října. Letošní ročník bude co do velikosti vůbec největší. Přivítáme řadu zajímavých osobností minulých ročníků, namátkou třeba zakladatele Michala Šrajera, nebo slavné CZ podcastery Jirku Filmona Fabiána, Romana Pichlíka, nebo třeba Petra Feršmana. Nemůžu vyjmenovat všechny, protože bych určitě na někoho zapomněl. Každopádně mezi hosty najdete známé blogery, vlastníky IT firem, influencery. Ti všichni stráví krásný víkend, plný přednášek a povídání třeba u sklenky dobrého vína. Jelikož je J-Open Space neziskovým podnikem, musím v první řadě poděkovat našim partnerům, bez nichž by organizace takovéhle akce byla přinejmenším hodně obtížná. Podobně jako loni bychom jim rádi poděkovali natočením krátkých medailonků z jejich společností, pouze s tou změnou, že tentokrát medailonky budou natáčet přímo jejich zástupci. Musím sebekriticky uznat, že moje loňské snažení mělo k dokonalosti příliš daleko. Moje jméno je Tomáš Bárta, jsem vice president Prague firmy Alteryx. My jako firma jsme produktová firma a vyrábíme takzvanou data analytics platformu. Tahle platforma má zprostředkovat biznesovým uživatelům, lidem s netechnickým vzděláním, přístup k datům, tak, aby se mohli soustředit na svůj biznesový problém a nepotřebovali k sobě, řekněme, další partu IT specialistů. Výzvy, kterými tady máme, jsou to integrační problémy, související s přístupem k nejrůznějším datovým platformám, databázím, reportingovým platformám, jiným systémům. Vyrábíme taky jádro toho produktu, který je založený na jako moderním stacku technologií, Node.js, React a tak dále, JavaScript. A myslím si, že to, co sem lidi láká, je za prvý kultura firmy, je velice neformální, přátelská, je příležitost spolupracovat opravdu na výrobě produktu, který má velký dosah, máme tisíce uživatelů, tisíce zákazníků po celém světě, je to celá škála technologických výzev, samozřejmě prostě jdeme do cloudu, stavíme architekturu tak, aby byla neuvěřitelně škálovatelná, máme nádherné ofisy, tolik za mě asi. Jako. Tak já se jmenuji David Voňka, já jsem tady v Alteryxu, v pražském a kyjevském Alteryxu hlavní vývojář, což znamená, že jsem zodpovědný zhruba řečeno za architekturu a za to, jakým způsobem vlastně tady ten TypeScript a Node.js píšeme. Já jsem dlouhodobý účastník J-Open Spaceu, teď pojedu po čtvrtý podle mě a vždycky jsem tu konferenci měl rád, tam ta výhoda vlastně oproti jiným konferencím a důvod, proč jsme se rozhodli J-Open Space sponzorovat, je v tom, že je to neformální konference, je to konference pro nadšence, je to konference pro lidi, kteří ve svém volném čase, v sobotu, podle mě typicky bez toho, aniž by jim to firma platila, aniž by je tam kdokoliv tlačil, tak vlastně jedou se zabývat svojí profesí, jsou to jako opravdový profesionálové v tomhle tom slova smyslu. Víkend, který mohli být doma a válet se, tak ho chtějí obětovat tomu, že někomu něco povídají, že něco poslouchají. To je z pohledu našeho prostě ohromný plus. Tam osobujeme tu skupinu lidí, se kterou bychom vlastně strašně rádi pracovali, těch nadšených programátorů. Já vlastně k tomu, co ještě mluvil tom, vlastně o tom, v čem pracujeme tady, je to Node.js, TypeScript, vlastně, v kterém píšeme backend, jakoby webový aplikace, která podporuje zpracování dat lidma, kteří nejsou programátoři. Jo, to znamená ten klasický uživatel.
je potom člověk, který má data, zpracovává data, poměrně velký data třeba, který má různě po Excelech, databázích, reportingových platformách, potřebuje vytáhnout z těchto různých zdrojů slide dohromady, pospojovat, pročistit a vyplivnout z toho buď nějaký grafy nebo prostě nějaký report pro management třeba. Potřebuje všechno tohle udělat s tím, že není programátor. Jo? A přitom je už v situaci, kde jako na Excel už je to moc velký, ale prostě programovat neumí. A pro toho vlastně ta naše platforma je už dneska a pro toho bude ta verze, na který vlastně my teď specificky pracujeme. Já jsem Josef Pacula a jsem software vývojář ve firmě Simpress. Firma Simpress vlastní více než 20 e-commerce značek, které nabízejí customizované předměty online. Příkladem jsou vizitky, plakáty, oblečení s potiskem a mnohé další. Cílem firmy je nabízet tyto výrobky za velkoobchodní ceny i při nejmenších objednávkách. Za poslední rok Simpress doručil více než 30 milionů objednávek více než 17 milionům zákazníkům. Toho dosahujeme optimalizací všech procesů, od plánování výroby přes samotný tisk až po logistiku. Simpress Technology dodává software, který tohle všechno umožňuje. Software, který vyvíjíme, je psaný převážně v Node.js, v Reactu a běží na AWS. To, že náš software je zapojený do celého životního cyklu objednávek, vyžaduje, aby byl napsán velice robustně a aby byl minimální počet výpadků. Co mně se osobně ve firmě líbí, je, že jednotlivé týmy získávají velkou autonomii a velkou zodpovědnost v tom, jak věci děláme, takže většinu architektonických, technologických a infrastrukturních rozhodnutí si děláme sami. JOpenSpace jsme se rozhodli podpořit, protože se nám líbí, že lidi, kteří se účastní, investují vlastní čas a musí si sami připravit přednášku. Takže to vlastně ve finále tvoří velice zajímavý mix lidí. Ahoj, já jsem Vojta Růžička, v Barclays tady pracuji jako fullstackový vývojář. Barclays je vlastně původně britská banka, která se zaměřuje na řadu oblastí, od personálního bankovnictví po korporátní bankovnictví a investiční. A tady v Praze se hlavně zaměřujeme na tu investiční část. V současné době tady máme několik set lidí a stále expandujeme, stále nabíráme, takže spousta projektů, spousta různých možností, na kterých se člověk může dostat. Takže ideální místo vyzkoušet si spousta různých věcí. My jako Barclays tradičně podporujeme větší konference, ale letos jsme se to rozhodli trochu obměnit a trochu rozšířit. To znamená, že kromě těch velkých tradičních jsme se rozhodli trochu rozšířit naše pole působnosti i do více komunitních projektů. Takže kromě akcí typu Checkitas nebo PyLadies, vlastně jedna z těch iniciativ, jedna z těch oblastí je JOpenSpace. Já jsem na JOpenSpace hodně takovým nováčkem a loni jsem byl vlastně poprvé, ale strašně se mi to zalíbilo, úplně jsem se to zamiloval a bylo to pro mě takový zjevení v porovnání s tradičníma konferencema, na který jsem byl do té doby zvyklý. Co se mi nejvíc líbí, je ten kontrast v porovnání s tradičníma konferencema. Každý má ten svůj lightning talk, každý přijde s tou svojí troškou do mlýna, každý se aktivně účastní, není to, že většina lidí se tu přijde jenom odsedět. A ještě ta dílka těch lightning talků je naprosto ideální, protože člověk tak za ten víkend dokáže nasát strašné množství zajímavých informací se spousta různých oborů. A samozřejmě pak je ten nejdůležitější aspekt networkingu, to znamená večer u piva na JOpenSpace je to samozřejmě úplně jiný rozměr než na tradiční konferenci. Ahoj, já se jmenuji Michal Franc a FFG Forest mám na starosti hlavně vývojáře. Zjednodušeně řečeno by se dalo říct, že Foresti dělají hlavně weby, e-shopy a intranety. Dneska je ale určitě důležitý doplnit i, že jsou to hlavně velké řešení, často integrovaný na systémy klienta, takže součástí těch projektů není jenom technicky vyřešit tu integraci, ale zároveň s klientem i dohodnout, jak vlastně to celé řešení zapadne do jeho procesů. Ve Forestu děláme vývoj v Javě, Node.js a máme i spoustu frontendáků.
Frontend to už není jenom umět HTML5 a CSS3 a SVGčka a animace, ale hlavně vyřešit, aby se webové stránky zobrazovaly správně ve všech zařízeních a prohlížečích, takže responsivní design, k tomu nějaká SEO optimalizace, nezapomenout na zrakově postižený, samozřejmě nějaká organizace kódu, aby se v tom projektu potom vyznali celý tým a podobně. Java vývoj ten řešíme hlavně na Springu. Snažíme se, aby naše řešení nebyly nutně závislé na nějakém aplikačním serveru nebo relační databázi. Používáme kromě klasických, jako je MySQL nebo Oracle, taky databáze typu Elasticsearch nebo Mongo. Hodně dáme na testování, ať už formou nějakých unit testů, integračních testů nebo performance. Řešíme i nějaký UI testování, čili nějaký end-to-end testy. Co se týče Node.js vývoje, tak tam stavíme na Reactu, což je dneska určitě hodně populární a zajímavý, a řešíme ty problémy, které ještě nejsou běžně vyřešené, jako je třeba routování URL na webech, kde je těch URL potenciálně stovky tisíc. Pro mě největším benefitem Forestu je vlastně otevřený prostředí, který tu máme, a to, že mám kolem sebe spoustu chytrých lidí, a nakonec konců, kde jinde můžete denně potkávat Honzu Novotnýho a řešit s nima pracovní problémy. JOpen Space podporujeme letos už po několikáté a pro mě je to úžasný prostředí, kde během krátké doby potkáte spoustu zajímavých lidí a vlastně celý víkend na vás chrlí své myšlenky a nápady, takže pak máte o čem přemýšlet. Díky. Jmenuji se Václav Pech a v JetBrains se již řadu let věnuji vývoji a propagaci nástrojů pro vývojáře. V poslední době je to hlavně nástroj Meta Programming System, MPS, což je takové IDčko pro tvorbu vlastních jazyků, zvláště jazyků doménově specifických. Mám radost, že i letos JetBrains podporuje nekonferenci JOpen Space. JOpen Space je komunitní akce a JetBrains chce touhle cestou komunitě vrátit to, co od komunity získává. Vždyť díky komunitě svých uživatelů JetBrains vyrostla a komunita nám dále pomáhá naše nástroje vyvíjet a vylepšovat. Z vlastní zkušenosti vím, že JOpen Space má pro své účastníky dva zásadní přínosy. Za prvé, pochopitelně, je to vzdělávání v nových technologiích a budoucích trendech. Za druhé potom, a to je možná ještě důležitější, možnost se setkat se zajímavými lidmi a několik dní s nimi diskutovat na různá témata. Předchozí ročníky JOpen Space byly skvělé, konference má vynikající pověst a takhle kvalitní akce my chceme podporovat. Ahoj, já jsem Radek Teichmann ze společnosti Mora Systems. A Mora Systems věříme v pokrok skrze spolupráci. V to, že nějaké velké inovace vznikají díky menším zlepšením. A proto na sobě neustále pracujeme, investujeme spoustu času do našeho vzdělávání a do rozvoje našich schopností a dovedností. V Mora Systems se věnujeme vývoji softwaru na zakázku, spolupracujeme s našimi dlouhodobými zákazníky, jako je například eBay, pro který vyvíjíme marketingový nástroj, nebo společnosti Diebold, Ringsdorf a Avi, pro které děláme platební řešení. Zároveň jsme se v letošním roce stali jako první v České republice Atlassian platinovými partnery. Na jejich platformami nejenom konzultujeme a vyvíjíme, ale zároveň také děláme naše produkty. Jedním z nich je například Amethyst pro efektivní projektové řízení v Atlassian Jira. Pokud se chcete o nás dozvědět něco více, můžete nás navštívit v našich kancelářích v Hradci Králové, Brně, Praze nebo Bratislavě. Nebo se mrkněte na náš blog search.najavu.cz, kde publikujeme nejenom technické články, ale také články ze života Mora Systems. Osobně se můžeme vidět na Barcampu v Hradci Králové nebo na JOpen Space, kde se s vámi chci podělit o naše zkušenosti se vzděláváním a budováním databáze znalostí. Už se těším, až porovnáme naše výsledky s těmi vašimi. Dobrý den, já jsem David Nedlí z Oracle NetSuite, jsem software development manager v NetSuite pro ERP Foundations. NetSuite vlastně je obrovské řešení pro podniky, aby mohli běžet svůj biznis. V Čechách programujeme vlastně core část NetSuite, měřujeme se na ERP. NetSuite vlastně je cloudové řešení, všechno běží u nás na serverech, používají ho zákazníci z celého světa. V současné době máme okolo 40 000 zákazníků. Mezi nějaké známější zákazníky patří
třeba GoPro nebo Spotify. Zajímavé je to, že i NetSuite používá NetSuite jako produkt pro správu vztahu se zákazníky, správu issues. Při vývoji používáme Java, snažíme se, aby pro vývoj pro naše vývojáře byl komfortní. Z toho důvodu třeba nenajímáme manažery externích firem, ale manažery vychováváme z vývojářů. Z hlediska vývoje prostě snažíme se všichni jakoby vycházet vstříc. Není to tady žádný korporátní prostě prostředí, když jsme byli koupeni Oraclem, tak si zachováváme velkou nezávislost. Práce s NetSuitem je celkem náročná, protože ten systém sám o sobě je dost velký, takže se snažíme nechávat prostor vývojářům se realizovat i například pomocí různých konferencí, jako je JOpen Space, kdy můžou načerpat další zkušenosti, které by normálně nemohli získat, a pobavit se s lidmi, které by normálně nepotkali. NetSuite se snažíme mít kontakt s vývojářskou komunitou. Pořádáme třeba každý měsíc různé akce, ku příkladu šachový turnaj, kryptomány, hackathony nebo programovací hry, kdy vlastně dáme možnost vývojářům se vyřádit trošku jinak, než mají možnost se vyřádit v normální pracovní době. Ahoj, jsme tu s druhým dílem s Lukášem Kolískem o blockchainu a tentokrát si budeme povídat o jeho praktickém využití. A jsme tu zase Petr Feršman a Honza Novotný. Tak se dobře bavte. Další díl věnovaný blockchainu, opět s Lukášem Kolískem ve firmě CA, a budeme si povídat o praktickém použití blockchainu nejenom na peníze. Tak, k čemu se dá blockchain použít? Tam mám docela výhodu, že vlastně jsem měl možnost jakoby mluvit se spoustou velkých zákazníků, kde jsou use case a kam se jakoby ten blockchain ubírá, i se spoustou lidí, co funguje nějak na tom globálním trhu, mimo Českou republiku, ať na straně konzultantů, nebo vlastně nějaký rozbíhání ICOs a tak dál. Obecně jako konsenzus je na tom, že ještě na dlouhou dobu budou vlastně ty kryptoměny hlavní use case blockchain. A potom na to se samozřejmě nemusí být jenom jakoby kryptoměny, ale obecně třeba různý jakoby asety, hodnoty a přesto vlastně mezinárodně převádět mezi lidma. Potom další use case, o kterém se hodně mluví a na které právě blockchain vypadá jako zajímavé řešení, je řešení supply chainu, což znamená nějakého dodavatelského řetězce, kde máte hodně různých participantů, když jste nějaké jakoby parcel delivery, nebo když prostě řešíte, že od zákazníka v Číně vezmete zásilku, posílá se přes kontejner do kontejneru, kontejner se naloží na loď, část třeba cestuje letadlem, tak tam právě se ty firmy hodně dívají do těch řešení založených na blockchainu, že každý ten článek jakoby do toho blockchainu přidá nějaký podepsaný zápis a ověření. Asi nejdál je to v oblasti, nebo nejzajímavější je to právě v oblasti transportu samozřejmě potravin. A to ani tolik ne, jako vlastně v tom západním světě, kde už ta kontrola je docela pokročila, ale hlavně třeba těch rozvojových zemích, kde oni vlastně se zase snaží trackovat jakoby ten dodavatelský řetězec, až potom ten velký nějaký retail řetězec třeba zjistí, že nějaká šarže nějaké potraviny, třeba ovoce nebo masa, je s ní nějaký problém, tak oni pak i pro ně to jakoby za prvé je to samozřejmě pro ně dobré PR, že
vidíte vlastně, odkud se ta potravina k vám dostala a můžete si to ověřit, ale druhá pro ně to vlastně má i ten ekonomický význam v tom, že pak nemusí vyhodit prostě celou všechny šarže, co tam naskladnili, a jsou to jakoby daleko přímočařejším způsobem schopní dotrekovat a vyhodí nebo zlikvidují jenom tu šarži. No a proč nemůžu použít centralizovaný systém v tomhle případě? To je právě u toho blockchainu. Tohle třeba vypadá jakoby výborný use case na blockchain, ale je pravda, že u těch spoustu firm realita je taková, že ta přidaná hodnota, pokud oni mají už jakoby existující dodavatelský systém, není zas tak velká. Další praktický problém je, že samozřejmě čím víc jakoby participantů v tom řetězci máte, tím všichni se jakoby musí shodnout na tom protokolu, musíte mít prostě zařízení, které to budou na ten blockchain dávat. Jakoby ten postavit ten systém je hodně komplikovaný a pak je to opravdu porovnání jakoby té přidané hodnoty a vlastně přidané komplikace v tom systému. Spíš je to zajímavé, třeba De Beers vlastně nad blockchainem postavilo trackování diamantů, kdy vlastně pro každý ten diamant oni jsou schopní jakoby unikátně tím, že ho prosvítí laserem, jakoby určit nějaký jeho fingerprint, a pak celý vlastně ta cesta od jeho vytěžení až potom někde na burzu, až vlastně do klenotnictví a k vám je zaznamenaná kryptograficky ověřitelná v tom blockchainu. Takže spíš u těch supply chainů se zdá, že je to daleko zajímavější opravdu pro transport nějakých věcí vysoké hodnoty luxusního zboží. U těch jakoby supply chainů, co se týká jídla a tak dál, tak tam spíš si myslím, že to je jako věc PR té firmy, než až tolik přidaná hodnota pro toho zákazníka. Oni existují dokonce, myslím, že kryptopiva, v Holandsku pivovar zaznamenává vlastně tu výrobu piva na blockchain, a potom si na pivní láhvi přesně můžete ověřit, odkud se tam dostal chmel. Stejně tak prostě jsou nějaký jakoby zemědělský družstva, asi bych řekl, nás farmářů, kteří vlastně tohle dělají přes to přidanou hodnotu, ale to je fakt spíš, než jakoby, že by to zlepšovalo, tak je to spíš na úrovni toho PR. Hele, ty jsi na blogu psal vlastně příklad s těma dopravníma kontejnerama, vlastně ty lodě, protože co jsem pochopil, tak z toho vlastně nejlepší použití Bitcoinu je tam, kde si strany nevěří, což třeba v případě Severní Koreje a USA asi je docela pravděpodobný. Blockchainu, myslíš? A co jsem říkal? Bitcoin. Blockchainu. Pro spoustu lidí tyhle dvě věci splývají, ale jsou to dvě různý rozhodně, věci. To je vlastně to tam jakoby obecně, co už jsme se o tom bavili v prvním díle, jakoby ten konsenzus algoritmus, co dělá, že jakoby z toho systému odstraní potřebu jakoby té centrální autority a je možný nějak generovat na základě prostě ověřitelného konsenzu tu důvěru bez ní na základě vlastně členů té sítě. A to je podle mě spíš takový, jako když už se bavíme o těch use casech, tak si myslím, že to je zajímavý jakoby use case a věc, kde se třeba v jedné dekádě jakoby ten blockchain prosadí, že když si vezmete dnes spoustu, čím dál tím víc věcí, které rozhodují o našem životě, řídí prostě, ať je to scoring v bance, když si berete úvěr, nebudu mluvit o Číně, kde máte social scoring a podle toho se rozhoduje, jestli si můžete objednat první třídu, ale nebude podle mě zase tak dlouho trvat, než se začnou víc objevovat autonomní auta a podobné věci, kde už nejde jenom o peníze, ale pokud povezete tím autem rodinu někam, tak už vyloženě tam může jít o lidský život a všechno tohle začíná být jakoby data driven. A pak je otázka, jestli bude jakoby pro lidi dostatečná záruka, že ty data třeba jsou u Google nebo u Masonu nebo u Tesly, nebo vlastně to vaše auto bude se řídit na základě dat, které jsou uloženy někde jakoby centrálně.
anebo tam začne být jakoby silný tlak na to, aby ty data vlastně se nějakým způsobem distribuovaly, aby ty společnosti vlastně neměly nad tím takovou vládu. Mm-hmm. Jo, to je třeba i v té, což si myslím, že tak jakoby takový nejdůležitější jakoby fakt long-term příslib, co vlastně ta blockchain technologie nebo ten konsenzus a věci okolo můžou přinést. Ono se používá vlastně blockchain třeba i na jakoby DNS, kde není možný, vlastně je to založený na blockchain, takže ty záznamy není možný falšovat. A když se vrátím víc jakoby k těm praktičtějším věcem a použitím blockchainu, tak asi krom mimo těch kryptoměn druhý takový nejdůležitější use case, co se prosazuje a co hodně, kterýmu se začíná hodně firem věnovat, včetně velkých, jako je prostě Microsoft, IBM, je identita na blockchainu. On se tomu říká self-sovereign identity a v podstatě, kde nejdřív v podstatě by mělo se jedna jakoby o takovou jakoby třetí generaci řešení identity, kde nejdřív jste měli úplně centralizovaný systém, kde jste v každém sajtu si založili účet a ten spravoval vaše credentials. Ta druhá generace, kde jsme někde teďka, je vlastně ta federovaná identita, kde máte Google, Facebook a atd. A používáte vlastně, ta třetí strana je používá vlastně k vašemu ověření. Tam je samozřejmě nevýhoda, že ty firmy to dělají samozřejmě s tím, aby u vás získali další data a ty mohli potom samozřejmě zpeněžit. Ta self-sovereign identity, tam je fakt myšlenka v tom, že tu identitu budete vlastnit vy a potom vlastně můžete určovat, kterou informaci o té identitě sdělíte, komu stále budete mít jakoby kontrolu nad těmi informacemi. A to je třeba oblast, které já se věnuju a i tady jsme vyvinuli vlastně nějaké proof of concepty a platformu v téhle oblasti, kterou jsme předali dál do produkce, takže doufám, že třeba to se v dohledné době objeví i v nějakém produktu. Počkej, můžu ještě tady k tomuhle, je tím míněný skutečně jakoby ta identita, to znamená, že to používám k autentizaci někam, a nebo je to, nebo ti myslíš to, že prostě moje personální data, jako jaký mám e-mail, kde bydlím, kolik utrácím, kolik vydělávám, tak vlastně budu kontrolovaně předávat jakoby třetí straně a budu mít záruku, že ona to nedá dál? To jsou právě přesně dvě věci. Vlastně to první, jakoby ta identita, to je ta self-sovereign identity, a ta druhá část, tomu se říká verifiable claims, jakoby ověřené atestace, nebo nevím, jak bych to přeložil tak, srozumitelně, to, co říkám, srozumitelně je do češtiny. A vlastně ta identita tam jde o to, že jestli třeba znáte private key infrastructure, tak jak dneska fungují klíče, tak máte prostě někde, potřebujete mít nějaký důvěryhodný registr jakoby veřejných klíčů, nějakým způsobem si vyměnit veřejný klíč, pak máte zase další autoritu, která spravuje jakoby revokace atd. A právě blockchain jakoby ten decentralizovaný, distribuovaný systém dokáže tohle trošku elegantně vyřešit, kde oni vlastně ta identita je uložena, ty veřejné klíče vlastně můžou být uložený třeba na tom blockchainu a není to uložený u nějaké jakoby centrální autority, plus vlastně ta revokace třeba toho klíče tam je okamžitá. Jako způsobů k tomu existují mnoho různých jakoby přístupů, jak to technicky řešit, ale v podstatě jde o to nahrazení jakoby dnešní PKI infrastruktury s tím, že bude využívat vlastně té blockchainové sítě. A ta druhá věc je ještě zajímavější, že když už tam mám identitu, tak jakoby k té identitě můžu potom připojovat nějaké atestace. No, může to být třeba, které když si půjdu žádat o půjčku v bance, tak ta banka po mně bude chtít, že jsem zaměstnaný, že mám trvalé bydliště v Čechách, že mám nějaký příjem větší než X, tak abych vyhověl tomu scoringu. Pro ně bylo vlastně riziko v nějaké mezi.
A vlastně dneska vy jim poskytnete všechny informace, včetně informací, které jakoby teoreticky nepotřebujete. Musíte dojít na HR, aby vám ověřili, musíte jim dodat 3 výpisy z banky, musíte další věci. A myšlenka je tam taková, že vlastně vy k té identitě budete moct připojovat, a což i dělal náš systém, že k té identitě můžete připojit vlastně tyhle claims. Mm-hmm. On říká, kde vy se zeptáte nějak, poprosíte vlastně nějakou jinou autoritu, aby ověřila a podepsala digitálně, že třeba jste starší než 8 let, že pracujete v CA Technologies a atd. A tohle se připojí vlastně k té vaší identitě. A vy potom, když přijdete do banky, tak jenom řeknete, tohle je moje identita a ta banka si by potom jakoby vyžádá pouze vlastně ty minimální údaje, které vyžaduje ten její business proces, aby tam zároveň teda vlastně jakoby schválíte, že ty další údaje, že ty údaje té bance poskytujete. Takže tak vlastně jakoby plná kontrola, nebo máte daleko větší kontrolu nad těmi údaji. Pro tu banku je to samozřejmě i pohodlnější, protože má třeba ověřené údaje digitálně podepsané třeba nevím, od policie, od městského úřadu, od zaměstnavatele. Mm-hmm. Zase to otvírá i možnost jakoby té komunity. Když se bude jednat o to, že jste členy golfového klubu, tak to nemusíte jít za státní institucí, ale může to být jakoby síť lidí, která vám to digitálně ověří a můžete to použít. A oni zároveň můžou právě tyhle atestace jsou ten systém je umožní i jakoby revokovat, takže oni, když třeba skončíte u toho zaměstnavatele, tak on vlastně tohle revokuje a to je okamžitě jakoby aktualizované, takže ta informace je aktuální. A k tomu pak ještě se váže právě taková lípůstka ze Zero Knowledge Proofs, kdy vlastně vy dokážete třeba některou informaci jakoby potvrdit, dejme tomu, že máte plat nějaké požadované výši nebo vyšší než bez toho, aniž byste vlastně jim řekl, jaký máte plat. Co jsem se právě chtěl zeptat, jak je zaručený, že se k těm informacím nedostane jako někdo, komu jsem to svolení nedal, nebo že ta třetí strana to nepředá dál. Je tam jakoby nějaký zase jako technický prostředek, jak tomuhle zamezit, protože to jsou pořád digitální data, že, který... Určitě. No, samozřejmě hlavně v digitálním světě what has been seen cannot be unseen. Ale co se týká toho vlastně těch zabezpečení dat, tam je důležitý, nebo zase jsou jakoby složitější architektury, ale v nejjednodušším principu by to mělo fungovat tak, že všechna ta data vlastně zůstanou uložena jakoby u vás, třeba v mobilním zařízení, plus třeba je nějaká agent má nějakou zálohu v cloudu, takže ty data jakoby nevlastní třetí strana, furt jsou s vámi. A druhý samozřejmě v okamžiku, kdy vy jim teda pošlete svoje trvalé bydliště, tak těžko jakoby zaručit jinak než nějakým legislativním způsobem nebo něčím takovým, aby to nezůstalo uložené v jejich systému. Ale u některých dat se právě dá použít vlastně ty nějaký jakoby kryptografický protokol, že by jim fakt jste schopni vlastně potvrdit, že máte třeba nějakou znalost, nebo že máte třeba plat o téhle výši, nebo že někde žijete, aniž byste jim jakoby poskytnul tuhle informaci. Úplně jako triviální, neúplně správný jako příklad tohohle, jako když máte hash, jo. Když jak dneska probíhá vlastně nejjednodušší protokol ověření, že jste zadal správně heslo, je, že oni mají v databázi osaltovaný hash a vlastně vím jenom jako zadáte heslo, které se zahešuje, pošle na server a jenom se porovnají ty hashe. A vlastně oni nezjistili, nevidí to vaše heslo. Takže jakoby, tak se dá jakoby úplně zjednodušeně ukázat, jakoby, jaká je ta myšlenka těch Zero Knowledge Proofs. Mně docela jako přijde dobrá ta myšlenka nahrazení PKI, jako Public Key Infrastructures, protože vlastně, jako když to řeknu, certifikáty jsou
dneska jako rozbitý vlastně, jako, jo, protože že jo, typicky, jakmile jednou se stanete certifikační autoritou, dostanete se do browseru, tak si můžete vystavovat certifikáty nebo jako třeba k doméně pro jakoukoliv a vlastně není žádná jako obrana proti tomu. A vydělalo se to, že třeba vydávali pro Google.com a vím, že tam začal nějaký transparent certificates, ale vlastně, že ve chvíli, kdyby ten blockchain byl jako veřejný a já, abych mohl vydat certifikát, tak bych vlastně musel použít jako blockchain. Tak to je jako docela zajímavá myšlenka, že vlastně tak tím by se dalo jako to PKI jako spravit, no, když by to bylo blockchain. To mě osobně... Je to přijde zajímavé, jako to, věnuju primárně právě té self-sovereign identity na tom blockchainu a mně to přijde, že to je asi jeden z nejlepších způsobů, kde opravdu jakoby ta platforma řeší nějaký jakoby existující problém a není to jako, že mám blockchain technologii a teď se snažím nějaký jakoby problém tím vyřešit. Že to, mám kladivo a hledám, co by se dalo kladivem udělat. Přesně tak. Takže v tomhle to si myslím, že jakoby silný use case. Je to zajímavý samozřejmě i pro ty velké vendory a v enterprise, který mají řeší identity management nejenom v rámci svojí firmy, ale typicky třeba skrz dodavatele, kteří mají přístup do těch systémů a pro ně je tohle jakoby zajímavá věc. Plus je to zajímavý i třeba pro ty banky z hlediska třeba to Know Your Customer, vlastně Deutsche Bank a některé sesterské banky už v Evropě rozběhly síť, kde, myslím, že v Německu, v některých zemích, abyste si mohli, nevím, jestli založit účet přímo, no, provádět některé transakce, nebo pokud jste třeba někdy obchodovali s kryptoměnami, tak abyste měli nějaký limit, tak existuje prostě legislativa, která je potřeba tam opravdu nějakým legálním způsobem spojit vaši fyzickou identitu s tou, co máte na té burze, takže musíte ověřit ty údaje a ty banky vlastně dělají to samé v tom procesu, a aby každá ta banka nemusela znovu všechno jakoby ověřovat, tak použijí vlastně, sdílejí tu informaci jakoby takhle decentralizovaně. Mm-hmm. Hele, já bych ještě chtěl otevřít druhý takový use case, a to jsou skriptovaný scénáře, třeba jak to dělá síť Ethereum, že jo? Nebo ten termín je tam smart contracty. Protože to může být taky docela jako zajímavá věc. To já myslím, že je hodně zajímavá, nebo to je vlastně věc, které se hodně lidí věnuje. A Bitcoin má právě tuhle tu schopnost, jakoby Bitcoin je programovatelný, nebo ten protokol, ta platforma je programovatelná pomocí Bitcoin skriptu, ale ten je hrozně omezený. A proto právě Vitalik Buterin, který je vlastně autorem nebo zakladatelem té Ethereum sítě, ale dneska už to podporují i ostatní blockchainové sítě, přišel s tím, že vlastně přišel, jakoby, co mu se říká, druhá generace blockchainu, které vlastně vám umožní nad tím blockchainem běžet programy. Ono celý vlastně ten termín smart contracty, jak se tomu říká, ještě daleko starší než celá blockchainová technologie, že vlastně ten termín s ním přišel Nick Szabo, a myšlenka byla taková, že by bylo super mít možnost jakoby nahradit smlouvy, které máte nějakou jakoby elektronickou formou, která se prostě ten kontrakt, ta smlouva se provede nebo splní v okamžiku, kdy ty vstupní podmínky jsou splněné, a to už vlastně bylo někde, o tom mluvil v roce 95, a s tím, jak přišlo vlastně blockchainová technologie, tak se ukázalo, že by to mohlo být ideální platforma právě na tohle. A vlastně nad tím se dneska staví ten smart contract. Asi pro techniky bych vysvětlil, je to hodně podobný stored proceduře v databázi, takže vlastně ten smart contract se pustí, když na základě nějakých vstupů ho triggerují, on si čte data z toho blockchainu a zase ten výstup je zapisovaný na blockchain. Jako use case můžete představit, že když jste samozřejmě fanoušek do blockchain technologií, tak nepůjdete z poslední vůli za notářem, ale napíšete si smart contract Solidity, ten zapíšete na Ethereum blockchain, a když smrtka pošle event, že to je váš poslední den, tak ten smart contract se spustí a provede, co bylo záměrem. Takže ty smart kontrakty, vlastně ten kód je uložený přímo v tom blockchainu, a vlastně
funguje to potom tak, v té architektuře většiny těch blockchainů druhé generace je, že čemu se říká order execute architektura, že ty mineři teda se staví blok a potom, když ho ty full nody přijmou, tak oni vlastně podle těch transakcí spouštějí ten smart contract a ten smart contract vlastně mění ten stav. Tak. To znamená, že potom to není jako o transakcích, jako o převodu peněz, ale o událostech, které se v tom bloku objeví? Ty jsi říkal, že smrtka pošle event, jako zemřel si. A ten event ale se musí zapsat do toho blockchainu, aby na základ na tom mohl reagovat ten smart contract. Ty smart contract, to můžou být jakoby triggerovaný buď jakoby explicitně, že zavolám prostě ten kód, anebo můžou být spuštěny na základě, oni ty smart contracty umí vlastně posílat, vlastně jeden smart contract zároveň může volat jakoby jiný smart contract. Mm-hmm. A zároveň můžou generovat eventy, na které můžou ty reagovat jiný smart contract. To se dost jakoby technicky liší mezi různými blockchainy a mezi private blockchainy, ale v principu je to fakt jakoby event-driven program. Máš který, nějaký který jako praktický, reálný jako příklad, ať to umíme představit? Protože zase tam musí být nějakým způsobem kontrol. Protože přesně jako, jak smrtka udělá jako event. Že to no, asi nebyl úplně dobrý příklad ze života. No mě napadá třeba, že jo, dost často novináři řeší ten problém, že lidi chodí v podstatě číst noviny na internet zadarmo, že jo, a tam je problematická ta monetizace. Kdyby to bylo prostě spojené s tím, že ve chvíli, kdy jako navštívím tu websiteu, tak se mě prostě automaticky strhne jakoby částka. Já bych musel takový vydat, jako já bych musel smart contract vydat, já bych musel vydat jako tu transakci s tím smart kontraktem. No ve chvíli, kdy a říct, že jako když si přečtu stránku, že to něco provede. No ne, ty bys v podstatě musel být autentizovaný, jakoby, aby se dostal na tu stránku, tak ne, musel být. Mně přijde, že tohle je zrovna takový mám kladivo a hrám, co vypadá jako hřebík. Jako. Ale, řekni nějaký příklad jako toho smart kontraktu. Jako ten, ono totiž na těch smart kontraktech vlastně ty blockchainy, ty druhé generace nad tím jsou jako ty třeba implementují i ten proof of stake. To je vlastně nad tu základní platformou. Ten blockchain jako takový je už pak naprogramovaný vlastně v nějakých těch systémových smart kontraktech, které tam jsou out of the box. Mm-hmm. A v tom smart kontraktu můžete jakoby naprogramovat úplně vlastně cokoliv. Jo? Protože ty druhý generace, to už vlastně ten třeba Ethereum Virtual Machine, to už je jakoby turning complete systém, který vlastně v těch smart kontraktech se dají normálně jakoby naprogramovat celý počítačový hry jakoby cokoliv a vlastně jenom rozdíl opravdu oproti normálnímu programu je v tom, že ten stav, že vlastně žijou na těch všech uzlech té sítě, takže nedá se jakoby vypnout, nejsou modifikovatelný, protože jsou prostě jednou zapsaný v tom blockchainu a za třetí, že vlastně ten stav je taky jakoby na tom blockchainu, což je pro spoustu věcí. Vlastně i, jestli jste mluvil o initial coin offerings vlastně a všechny ty tokeny nad Ethereum, vlastně většina těch coinů, dneska jich je podle mě přes 2000 a před 4 měsíci jsem se koukal, že bylo 1600, takže to furt roste. To jsou jenom programy, které žijou nad tím Ethereum frameworkem a vy, když chcete jakoby si koupit ten coin, tak pošlete Ethereum do toho smart kontraktu a ten vám tam přiřadí prostě ty vaší adrese, ty peníze. Takže ono, většina věcí, které už jsou na těch moderních blockchainech, vlastně to už jsou jakoby smart kontrakty, jakoby programy žijící nad tím blockchainem. A nějaký ten příklad? Jako praktický. Jako ten nejznámější a zároveň první průšvih vlastně nad Etheru byla myšlenka decentralizovaný autonomní organizace. Kde opravdu jako ten smart contract vlastně popisoval, jak bude dejme tomu ta firma fungovat a ti vlastně účastníci se mohli vlastně do té firmy jakoby investovat, poslat jakoby na účet té firmy peníze a pak vlastně podle těch pravidel, co jsou byly zaprogramovaný v tom smart kontraktu, se pak rozhodovalo, do čeho se bude investovat a tak dál. Mm-hmm. Takže investiční fond prostě. Že? No. Takže vlastně takový ty, jako je v podstatě je to automatizace, v tomhle případě to byla automatizace nějakých
jak se tomu říká ve firmě, ty určitě budeš vědět nějakých firemních, za prvé prostě jakoby fungování těch firemních procesů, jo? Takže můžete tím implementovat jakoby ten business proces. A tak on může nahradit jako startovač, že vlastně člověk jako řekne, až se vybere 1000 peněz, tak se nakoupí akcie Apple. Jo, podobný jako další use case, co jsme si tady s tím hráli, spíš jako pet projekt, vlastně implementace Kickstarteru, kde vlastně vy enamcnete nějaký projekt, potom a normálně u Kickstarteru potom už vlastně tam dáte nějaký peníze a když se vybere teda na nějaký ten threshold, tak můžete doufat, že opravdu vlastně to, co oni slíbili za ty peníze, se vyplní. Tady vlastně tím, že to je na blockchainu, tak vy tam můžete poslat ty prostředky. V případě, že se dostane ten threshold, tak se to aktivuje a vy potom furt se tam vlastně máte kontrolu nad tím prostředky a můžete jakoby volit a uvolňovat furt vlastně ty prostředky na to, že já nevím, když bude chtít stavět robota, že koupí podvozek, že koupí baterie a já nevím co. Takže opravdu se tím dá se tímhle právě řešit, jakoby ten naimplementovat vlastně ten business proces, jakýkoliv business proces dneska. Ty notáři jsou možná docela jako i taky dobrý příklad, protože notář v podstatě je jenom jako autorita, která dohlídne na to, že ty dvě strany udělají ty akce, které si dohodli v tom daném pořadí, jo, v tom daném čase. Představit jako robotického notáře. Jo. Je vlastně tak, jak třeba v našem systému jsme implementovali ty identity, to jsou zase jenom vlastně, ta vaše identita je program smart contract, který žije v naší implementaci třeba na Ethereum blockchainu a vlastně pak se stará o řešení vlastně práce s těma klíčema a operace s těma datama. A to žije na tom blockchainu a je vlastně ověřitelný, že je nemodifikovaný, že nemůže někdo podvádět, plus vlastně ten stav je celý distribuovaný, takže se zajišťuje se prostě ta imutabilita, durabilita, podobné věci, které potřebujete. A je to někde už prakticky jako nasazený třeba pro tyhle jakoby účely toho automatizovaného notáře? Nebo máš, víš o nějakým příkladu jako ze světa, kde by se to dělo skutečně? Vím, že existují, nebo vím o proof of conceptech, že to je zajímavý třeba pro pojišťovací. Nevím, že by to bylo jakoby vyloženě v nějaký větší škále nasazený, ale právě v tomhle hodně experimentu je to zajímavý pro pojišťovny, pro pojistky typu zpoždění letadla, který se vlastně dají, ta pojistná událost se dá řešit automatizovaně. Takže oni vlastně přes ten blockchain chtějí řešit právě tyhle ty menší pojistné události, kde ty vstupy a výstupy jsou jasný a vlastně ta likvidace tam může proběhnout okamžitě. Takže třeba na tenhle use case se do toho dívají hlavně jakoby pojišťovny třeba. Mm-hmm. Každopádně reálně asi, že by to jako nahradilo státní notáře, s tím se asi moc počítat nedá. Ale on je problém, si jako asi stát nenechá vzít. Ne, to spíš jako problém toho problém převodu té reality do přesně toho světa ne. IT. Prostě smrtka pošle jako event, jo. A to má, že musí být něco, co tu realitu provede něco a ta musí být důvěryhodná. A to prostě furt jako notář tím udělá ten event, že teda si fakt to je, jeden, to je obecně nějaký problém samozřejmě toho blockchainu, jakýkoliv use case, kde vy tam zadáváte data zvenku, tak vlastně je tam jakoby problém s tou, je tam samozřejmě okamžitá dohledatelnost, kdo tam ty data zadal, ale je tam samozřejmě problém v tom, že ty data nemusel zadat správně. A druhá věc teda v právní rovině je samozřejmě potom jakoby nějaká vymahatelnost ty smlouvy, což jakoby ten blockchain samozřejmě nenahradí, ale třeba další z těch use caseů, který se objevuje hlavně třeba teďka v Indii, která se hodně dynamicky rozvíjí a víc se tam začínají řešit pozemky, protože mnoho oblastí tam je. Není tam katastrální úřad, tam asi úplně neexistuje, nebo ta dokumentace tam dost žalostném stavu, takže vlastně jeden právě ze zajímavých věcí, na které v poslední době jsem se díval, bylo, že vlastně tam provádějí teda
jako tam už zaměření nějaký existovalo, ale vlastně jakoby ten neexistující katastrální systém rovnou rozběhli nad blockchainem, protože tam byl zásadní problém vlastně s korupcí ze strany vlastně těch úředníků, dokud byla ta dokumentace psaná vyloženě v té papírové formě. A já se zajímala vlastně ta druhá stránka věci, že některý jakoby z těch zemědělců si to hrozně pochvalovali, že zaprvé je to hodně rychlý, že k tomu nepotřebují další informace, krom toho Indie má vlastně už, myslím, že tam 1 miliarda 200 milionů lidí už má vlastně digitální ID. Takže tam proběhla vlastně, který vychází nějak ze skenu rohovky. Takže oni už vlastně mají digitální identifikátor, který právě se používá v těch systémech. Že ten proces je ohromně jakoby rychlý, že i ty lidi tam s tím neměli problém jako dát ten vstup do toho systému. Na druhou stranu tam prostě byly komentáře od jiných lidí, že sice vlastně ten systém jakoby nemá tu slabinu v tomhle tom, ale že stejně prostě si ty úředníci našli cestu, aby předtím, než to zadá do systému, nějakým způsobem se s nima snažili manipulovat. Mm-hmm. Takže jako obecně vlastně u každé technologie, která má zaručovat ten jakoby trust na základě algoritmu, je vždycky problém v tom, že okolo pořád jsou lidi. Tam je možná zajímavý, u toho supply chainu jsou studie nebo zase proof of concepty, které se řeší, a jsou firmy, kde se dá koupit jakoby senzory, třeba teplotní čidla a podobně, který vlastně ty hodnoty podepisují pak nějakým privátním klíčem, které je uvnitř, a to je zajímavý hlavně třeba pro transporty léku, kde vlastně ten datalogger má nějak kryptograficky ověřený záznam, což se pak přenese pak do toho hlavního blockchainu a dá se jako už líp dokázat, že opravdu tam ta transportní firma, jakoby, že ty podmínky, což třeba u těch vakcín je důležitý, že ty podmínky toho transportu byly spojený. Takže jako do určitý míry na to technické řešení jsou, ale tohle je určitě problém. Mm-hmm. Další věc, ještě hodně lidí si spojuje blockchain s nějakou anonymitou, což vlastně vůbec není jako něco, co by s blockchainem jako takovým souviselo. Asi spíš to vychází z toho, že tím, že Bitcoin je v podstatě to, že ty vlastníš ty prostředky, je daný tím, že vlastně máš ten privátní klíč, což není jméno a bydliště a rodné číslo, tak z toho asi je to odvozený, že je to považovaný jako za... Ono to ani není anonymní, jako spíš pseudonymní, že jo? Ten klíč vlastně, jak se u těch většiny sítí vygeneruje, je, že prostě se vybere náhodné číslo z ohromného prostoru, takže ta pravděpodobnost nějaký kolize, že by dva měli stejný privátní klíč, je neskutečně malá, takže jako to jste furt anonymní. A problém je na těch, protože pokud problém je jakoby na stranách toho systému. Jo? Když vy si pošlete na burzu peníze z banky, tak pak už vlastně tam je ta spojnice jakoby s tím fyzickým světem, a od toho okamžiku jako se dá vlastně v tom záznamu toho blockchainu opravdu vás spojit všechny ty transakce nějakým způsobem, i když je rozdělujete kvůli jako většímu zamlžení, tak prostě zjistit celou vaši transakční historii. Proto jsou trendují právě privátní kryptoměny, jako je třeba Zcash nebo Monero, kde vlastně pak není možné určit, kde se používá nějaká stealth adresa, a pokročilejší kryptografie k tomu, že pak není možné vlastně určit staré adresy, na kterou to přišlo, a tam do toho vstupuje právě to zero knowledge proofs, že je možné ověřit vlastně validitu té transakce, i když je jakoby zašifrovaná. Mm-hmm. Takže jako na to existují technické řešení, a právě tyhle kryptoměny jsou daleko víc trnem v oku různým vládním agenturám, protože tam oni nemají, že jo. Oni vlastně ten Bitcoin a spoustu těch blockchainů vůbec nevadí, protože oni tak získají daleko větší insight do toho, do různých bankovních převodů, ale daleko víc jim vadí právě tyhle blockchainy, které jakoby tu anonymitu
poskytují. Hmm. A naopak u toho katastrálního rejstříku by naopak jako bylo cílem to mít co nejvíc transparentní, takže tam naopak jako by to bylo jako veřejný, že to v podstatě principiálně tak jde. Prostě bude autorita, která řekne, že tato oční rovka patří tady Honzovi Novotnému z Pardubic a v tu chvíli vlastně máš transparentní jako veřejný rejstřík toho, jakoby, co kdo vlastní, jaký byly převody, což u toho katastrálního rejstříku je důležitý. Že? No určitě. Tam zase se vlastně vracíme na začátek v tom, že v tom našem západním světě nebo v zemí, kde tyhle systémy fungují, tak jakoby když to funguje ve většině případů, tak ta přidaná hodnota, ta komplikace toho blockchainovou technologií není dostatečně jakoby. Není to takový, že vlastně potřebujete u těch moderních technologií, aby ta přidaná hodnota byla tak velká, že jakoby se to přehodí přes nějaký ten práh a začne se víc používat. Proto to je podle mě vůbec jakoby hodně velká brzda rozvoje té blockchainové technologie, že sice jakoby ten use case existuje, ale paralelně s tím existuje dnešní centralizovaný systém, který to řeší furt dobře. Jo. No, vím, že ten centralizovaný systém aktuálně zaměstnává prostě tisíce úředníků a miliony. Teď mluvím o IT, že jo. Jako to ti nepomůže blockchain, když to budou muset dělat ručně. Bavíme se o tom, že máš VISu, která dělá zpracování plateb. Jako, a to je ekvivalentem blockchainu, že jo? Ne to, že to dělají lidi ručně. Třeba s tímhle vlastně souvisí a hodně probíraný use case je i jakoby řešení e-votingu nebo elektronizace votingu. A myslím, že Estonsko o tom uvažuje teďka v CUK ve Švýcarsku vlastně proběhla první na obecní úrovni proběhla první nějaký ne referendum, ale hlasování, teďka úplně přesně nevím, o čem se tam hlasovalo. Tam právě použili teda, že zaměstnanci vlastně od firmy Uport, která taky se věnuje na blockchainu digitální identitě, vlastně ten městský úřad tam umožnil lidem si získat tu digitální identitu a právě ji už začít používat v komunikaci s tím úřadem a první ten pilot byl s těma, byl ohledně těch voleb, ale i s tím volebním systémem vlastně to je téma, které se taky docela řeší, jestli má smysl a jaký jsou rizika toho, že když se bude, kdyby se jakoby ta infrastruktura použil blockchain, že na první pohled to vypadá dobře, že vlastně vy byste volili a měli byste okamžitě možnost jakoby zkontrolovat, že váš hlas byl započtený tak, jak prostě funguje ten daný volební systém v té zemi. Ale zase na druhou stranu v okamžiku, kdy existuje vlastně možnost jakoby prokázat, že vy jste volil takhle, tak to není to. A ty myslíš, že by na to nešla poštu zero knowledge autorizace? Tak úplně, já jsem vždycky zastáncem, jako jestli inženýrský řešení má být pokud možno co nejjednodušší a efektivní. Jako úplně nejjednodušším způsobem, jak to můžete zkusit udělat, třeba naprogramovat smart contract na volby je úplně jakoby nejjednodušší, je věc na 20 řádků, takže to je, může být zajímavý projekt. Jak se to dá udělat, je vlastně odpojit jakoby tu fyzickou identitu od pak toho volby je, že si vytisknete papírové peněženky, kde jsou QR kódy s privátním klíčem a ty potom si třeba ti volitelé můžou jakoby losovat, čímž vlastně si odpojíte ten privátní klíč od té identity a úplně jakoby nejjednodušší systém, jak to pak můžete udělat, že ty peněženky budou přednabitý na nějakým jakoby testnetu, kde máte třeba Ethereum zadarmo a lidi můžou volit jenom tím, že pošlou nějakou částku na ten systém, na účet třeba jakoby účet toho kandidáta. Takže tohle, jakoby volby se dají na blockchainu v podstatě bez programování zrealizovat téměř okamžitě. V praxi se ukazuje, že není ani tak problém v korektnost čítání těch hlasů a třeba tyhle ta transparence, jestli můj hlas byl započtený tak, jak ten volební systém ukazuje, ale problém je tam spíš s vote buyingem, prostě nákupem hlasů. Proto většina lidí je vlastně k použití toho blockchainu a jakoby vůbec použití jako možností
volit vzdáleně elektronicky, dost skeptická, protože tam vlastně u toho procesu, jak je dnes, kdy přicházíte před volební komisi, tam si berete lístky, tak pokud někdo tam přijede s autobusem voličů, tak jakoby je to daleko komplikovanější s tou volbou tímhle způsobem manipulovat. Takže to je hlavní problém vůbec jakoby s elektronizací voleb. A pokud jste v zemi, kde věříte nějaký jakoby centrální instituci, tak pak jako tam ta přidaná hodnota použití blockchainu není zas tak velká. Pokud jste v autoritářské zemi, tak vás stejně blockchain asi nezachrání. Takže v tom třeba jakoby ten e-voting hodně trendoval, hodně se diskutoval, vlastně ty závěry z toho jsou takovýhle, že nakonec má daleko víc těch praktických slabin, než by řešil. A ještě ten podpis těch bloků v rámci toho volení, tam by probíhal jak? Tam by byl prostě nějaký jako privátní, nebo plánovali nějaký privátní chain, nebo by to realizovali na Etheru, aby tam bylo jakoby opravdu zaručený, že to je tak velká síť, že nějaký volby v Estonsku tam prostě, jo, že ty mineři nemají důvod tam na to nějakým způsobem útočit. Já si myslím, že v Estonsku tam jakoby ten třeba, oni tam mají už několik institucí, používá blockchain, ale tam ten systém mají jako hybridní. Myslím, že ve Finsku nebo Švédsku, tam právě tam se snaží vlastně elektronizovat nebo na blockchainovou platformu převést nebo převádějí katastr nemovitostí. A tam myslím, že ten systém je taky jakoby částečně hybridní. Prostě problém... Hybridní tím myslíš, že část... Část používá nějakou centralizovanou databázi a část je blockchain. Což jako úplně je vlastně tak, protože blockchain jako takový není věc nebo není navržený tak, aby se tam prováděly jakoby složitý výpočty, aby se ukládalo hodně dat. Takže ten blockchain furt jakoby funguje spíš jakoby nějaký, kam dáte potom tu, jako dřív existovaly timestamping servisy, dokument servisy, kde potřebovali... Takže to pořád, ne? Tedy naopak vlastně díky evropské legislativě, to je jeden z pilířů, podle mě její elektronizace, kde vlastně to fungovalo tak, že ty dokumenty, aby celý ten systém škáloval, tak ty dokumenty se jakoby hashovaly, podepsaly a ty hashe se dávaly do Merkle tree a potom ten kořenový hash se třeba vytisknul v novinách. Takže no, bylo, zpětně každý byli... den tam chodilo vlastně ten aktuální součet a tam se dalo ověřovat vůči němu vlastně. Přesně a na základě toho vy jste pak byli schopni ověřit vlastně, kdy ten dokument vznikl a že ten dokument není, to je ohromný biznis, který používají vlády a tam se přešlo od novin se přešlo na blockchainové sítě. Takže to je třeba další reálný use case, kde se ty blockchainové sítě dneska používají. Že vlastně i existují, i jak jsme se bavili o těch notářských službách, tak vlastně ověřené dokumenty už je možný jakoby ověřovat, na to existují služby a ty fungují podobným způsobem, takže oni nedávají vlastně proof of existence a nedávají jakoby ten hash pro každý dokument, ale oni si nashromáždí dokumentů, z toho udělají jakoby strom hashů, když to úplně zjednoduším, a ten tam potom zapíšu. Takže ten blockchain se jako takový používá právě jako ty místa, kde se prakticky používá, je opravdu, jak se dřív používaly noviny, tak se dneska používá k uložení prostě nějaký značky, kterou pak se dají ověřit ty dokumenty. No, každopádně už jsme zase přesáhli čas, který jsme tomu chtěli věnovat, tak možná na závěr, Lukáši, jestli si chceš udělat nějaký promo pro CA nebo na cokoliv. Tak určitě
Máme tu spoustu otevřených pozic pro Java vývojáře, JavaScriptové vývojáře. Určitě bych chtěl zdůraznit, že CAčko není jenom mainframeová společnost a i v mainframeu dneska už většinu projektů, které jsem tu viděl, tak používají, jsou na Spring Bootu, Spring Cloudu, používají Angular 6 a podobně jakoby nové technologie, což vím, že z praxe není úplně běžný ani mimo mainframe, ale portfolio CAčka hlavně poslední dekádě se rozšířilo celou řadu DevOps nástrojů, performance managementu, takže tu i přímo tady v Praze je spoustu zajímavých projektů a myslím, že přidaná hodnota z mojí docela dlouhé zkušenosti je, že je tu spoustu fajn lidí. Je tu kulturní život, pořádají se akce, ať dobročinné akce, tak akce jakoby okolo a ta firma je otevřená, takže já v tomhle vidím třeba rozdíl a určitě přidanou hodnotu a rádi vás tu vidíme. Tak jo, tak děkujeme za pozvání do CAčka, to byl Lukáši za rozhovor, potom někde v show notes nebo na Twitteru vedeme odkaz na nějakou stránku, kde máte přehled pozic tady v Praze. Super. Tak jo, díky, kluci. Ahoj. Ahoj.